Dobrý den, vítejte u videa, kde se budu snažit ukázat, jak zacházet v systému Webworks s otázkami, kde odpovědí je nějaký text, odstaveček, věta, kterou vy napíšete a potom hodnotí člověk a vy chcete nebo musíte v tom textu skombinovat. Běžný text či češtinu s matematickými výrazy. Typický příklad by mohl být třeba následující. Je to přímo příklad, nebo lehce modifikovaný, přeformulovaný pro naše potřeby, aby to bylo lepší. Příklad z písemky z předmětu matematika. Toto video je teda zamýšleno pro oba moje předměty, matematika i inženýrská matematika, ale to nevadí, nám jde teď o ty principy, takže věřím, že inženýrské matematice nebude vadit, že si to ukážeme na písemce z předmětu matematika. Ten odkaz třeba na to zadání dám do popisku videa, ať se to tam můžete prohlídnout. A když přeformuluju jednu z těch úloh, tak aby byla vhodnější pro ty naše, to naše použití tady, tak tam je takováhle úloha. Máme uvažovat nádrž na vodu se svislými stěnami, to znamená, že objem tam je uměrný výšce hladiny. Jo, může to být třeba nevím, ve tvaru kvádru nebo ve tvaru válce. Při dlouhodobém dešti konstantní intenzity do té nádrže teče voda konstantní rychlostí a rychlost, jakou roste hladina, je díky tomuto efektu konstantní. Čili když H označím výšku hladiny, tak derivace H podle času je rychlost, jakou roste hladina a díky tomu konstantnímu přítoku, přítok si označím třeba R z anglického, nebo z anglického rate nebo z českého rychlost, tak je konstantní a u dna otevřeme výpust a voda začne vytékat rychlostí, která je úměrná e, odmocněně z výšky hladiny. Takže konstanta úměrnosti odmocněna z výšky hladiny a znamínko minus, jakože to je rychlost, jakou e, ta veličina vytíká. Máme napsat matematický model popisující ten společný efekt přitoku a odtoku a vysvětlit použitý veličiny. Já jsem se to tady snažil naformulovat, jak bych to třeba napsal do mailu. Jo, matematickým modelem je rovnice uh, der derivace uh, výšky hladiny podle času. Je uh, jedna konstanta minus jiná konstanta krát odmocnina z H, kde ta první konstanta je rychlost přítoku, ta druhá konstanta je konstanta uměrnosti. H je výška hladiny, T je čas a derivace Derivace výšky podle času je rychlost, jakou roste hladina. A když si tady zmáčknete náhled odpovědí, tak se objeví teda to co, chcete, to, co chcete odpovědět. Objeví se ta vaše odpověď. Tak a tohle to funguje pro relativně velice jednoduché věci, ale co když po nás bude chtít někdo něco složitějšího? Co když budeme chtít třeba nevím, zapsat difuzní rovnici nebo rovnici vedení tepla nebo no, prostě cokoliv, co by mohlo být nejasný, když by se to zapisovalo takhle jenom pomocí těch, těch základních prostředků vyjadřovacích, jak jsou třeba v e-mailech. Tak to se musíme seznámit s metodami, jak zapisovat matematiku do textu. Tady jsou využitelné v podstatě dvě takzvaný eskýmat, asi jako použitím, s použitím těch základních znaků z anglické abecedy a latech. Ten eskýmat ten je jednodušší, protože vlastně víceméně stačí přidat smluvený značky, tedy to jsou zpětné apostrofy, všude, kde mám nějaký matematický výraz. Jo? I třeba Název to je pro mě ne, matematický výraz, jo? čili já to všechno e, zabalím do e, apostrofu, takhle. Tady ten apostrof udělám e, dvojitý. A když si dám teď náhled odpovědi, tak uvidíme, že to bude e, o něco hezčí. Tak v prvním, e, pr, první co? tak... E, ta rovnice je v takzvaném vysázeném matematickém modu, že je na samostatném řádku a všechny ty matematické proměny jsou speciálním fontem, matematickým fontem. Jo, přesně tohle my chceme, tohle se dělá běžně i ve Wordu a v jakýmkoliv jiným textovém editoru. tady ještě jsem teda vidím, že to SQL, které se mě krásně přepsal na odmocninu, tady ještě vidím, že to nějak nešikovně zachází s tím podílem, tak já tam, ups, nevím, co jsem tam udělal, tak já tam pro jistotu teda ten čitatel jmenovatel dám do závorek. taky tady derivace h podle t a tady taky derivace h podle t. Tak když dáme náhled odpovědi, tak teďko může to v podstatě takový, že tomu není co vytknout. Jo? Ještě chvilku počkáme. už to tady je. Jo, všimněte si prosím vás, že e, za no, před e, tím, e, kde se dělá čárka, tak jak jsme v češtině zvyklí a dělá se tam třeba i v případě, že e, tady to končí rovnici. Jo, tohle to je pořád jedna věta, i když to je formálně třeba takhle na e, samostatném řádku ta rovnice, tak e, není to jako, že by byl jeden odstaveček, Potom jeden odstaveček vycentrovaný a jeden odstaveček. Je to pořád jedna věta, to když bychom tady tohle napsali ve Wordu, tak trojklík, tady na tohle to slovo by měl označit celý ten odstaveček. A tak je to správně, tak to má být. Takže tohle je celkem v pořádku a takhle si myslím, že už by bylo použitelný. A to je teda ta nejjednodušší varianta, jak zapisovat matematiku. No, zdánlivě nejjednodušší varianta, jak zapisovat matematiku. Že se přidají ty zpětné apostrofy. Ale nemáte to teda úplně, úplně všechno pod kontrolou. Takže mnohem lepší varianta je speciální jazyk, který se používá pro popis matematických objektů, a to je jazyk latex. Ono se to píše takhle latex a ještě na přeskáčku malý velký písmenka. Existuje nějaký zdůvodnění, proč to tak je, ale tím se, teď, tím se teď nebudeme zaobírat. Důležitý je, že tady tenhle ten způsob, tak to je úplně ten nejrychlejší způsob, jak dostat jakoukoliv matematiku do elektronického dokumentu byl vyvinutý někdy v 80. letech, to znamená, že už je tady s náma skoro 40 let a víceméně od té doby se moc nezměnil, pořád to je zpětně kompatibilní, což s různýma verzema Wordu se nedá vůbec srovnávat. A co je důležitý, tak i Wordisti, určitě zaplesají, protože to bylo začleněné do té poslední verze Wordu Office 365 a ten nejrychlejší způsob zadání, jak zapisovat matematické výrazy do elektronických dokumentů, je teď už dostupný i ve Wordu. Kromě toho se pracuje intenzivně na tom, aby podpora tady pro tenhle, ten programovací jazyk byla i v Microsoft Teams, což je ten náš vlastně e-learningový prostředek, a tam to využijeme. Tak, aby jsme nemuseli vždycky sáhat dlouze čekat, než se nám to sformátuje, aby vždycky nemusel tady to upravovat a mačkat náhled odpovědi, tak já si to vykopíruju do uh, pluginu, který uh, vlastně živě mě dělá náhled uh, toho, co já píšu. Jo, uh, ten odkaz na ten plugin, ten budete mít vždycky teda u otázky tady tohoto typu a taky ten odkaz přidám do popisku tady k tomuhle z tomu videu a Tady je možnost teda používat zase tu matematiku, tak jak jsme dělali, jenom teda s tím, že tam ty dvojapostrofy nefungují, ale to nevadí. My si chceme ukázat ten typografický systém latech. Tak, má trošku jiný oddělovače, to je lomítko a nespětný lomítko, pardon, a závorka. A vidíte, že když já tady to opravuju postupně na to lomítko a závorku, tak jo, vždycky tady je teda tím matematickým fontem napsaná ta proměna. A ještě to udělám tady. čili lomítko závorka jako začátek matematického výrazu, lomítko závorka jako konec matematického výrazu a ty zlomky teď je potřeba uh, zapsat jinak. A jak? No, uh, funguje na to speciální příkaz uh, z anglického uh, fraction, takže frac a vypadá to takhle. A máte mnohem větší kontrolu nad tím, jak to má vypadat ve srovnání s tou předchozí metodou, protože třeba si můžete vynutit, že ty D v tom DH lomeno DT mají být stojatým písmem, což je zase takový dobrý mrav, jak zapisovat derivace. Jo? Že DH podle DT, no tak určitě jste to viděli v přednáškách. Tak já to teď tady použiju, ctrl a skopíruji si to tam, ctrl -v. A když chceme mít matematiku na samostatném řádku, jo, čili nechceme to mít tímhle tím způsobem, ale chceme to mít na samostatném řádku, tak ta závorka musí být hranatá. už vidíte, že to je na samostatném řádku. To DH podle DT je tak, jako když by to člověk psal do publikace, na které si chce nechat hodně záležet. A ještě tady ta odmocnina teda se musí spravit, tak tam musí být lomítko a SQRT. A jako argument zase ve složených závorkách ta, to, co je tam pod odmocninou. Když tam bude něco dalšího, já nevím, třeba H plus 1, plus y s indexem 0 na e, 34, tak to tam taky můžeme napsat. E, plus jsem tam chtěl říct, že jo. Takhle. No, když ten e, index e, nebo exponent je dlouhý, tak se musí schovat do složených závorek. Jo, proto třeba tady to e, y na 34 muselo být ve složených závorkách. Tak já si to zase smažu, ať mám teda odpověď, která se teď dá vzít, ctrl-c, e, překopírovat sem, ctrl-v, a budu mít zase, když si dám náhled a potom odeslat odpověď, tak budu mít e, no, přesně to, co potřebuju. Jo? Matematickým modelem je rovnice tady tahle, kde jsou vysvětleny tady všechny ty, všechny ty proměny. Všechny ty, všechny ty písmenka, když to řeknu uh, vulgárně. Jo, tak dám... Uh, jo. Já tady ještě uh, tu úlohu uh, nemám otevřenou, já mám zatím v pokusném módu, čili já tam nemám možnost odeslat odpovědi, ale to nevadí. Tak, už jsem si to tam zpřístupnil, takže dám normálně odeslat odpovědi. Jo, tady kde vidět ta ta moje naformátovaná odpověď. Když budete chtít vědět, jak něco zapsat v tom systému v latech, tak tady ve webworku anebo v těch mých prezentacích klikněte pravým tlačítkem, dáte show mat as a tech commands. A otevře se vám okno, kde bude zapsaný přesně to, co vám dá tady k tuto rovnici. Jo? Čili když otevřeme nějakou moji přednášku, tak třeba z inženýrské matiky si dejme. Jo, takže tady, když dáme e, zobrazit matematiku jako techovské příkazy, tak tady je ten kód, jak jsem to tam, jak jsem to tam dostal. Jo, tečka třeba, tak to je c dot jako, dot jako tečka a c jako centrovaná na řádku. Když chceme napsat vektor f, tak vec f, jo, je to strašně jednoduchý zlomek, když chceme e, znak pro parciální derivaci, tak ho partial, plus je normálně sčítání, trošku oprus je teda e, s operátorem, který není definovaný e, uvnitř toho systému, jako je třeba divergence, ale s tím se e, člověk moc často nesetkává a v nouzi může napsat jenom div a nemusí to psat teda stojatým písmem. No, Takže takhle vlastně uh, jakýkoliv vzoreček, který se objevil na přednáškách nebo v tom webworku, tak uh, se dostanete k jeho zdrojovému kódu a můžete si prohlídnout, jak to ten člověk teda vlastně zapsal. A pojďme na uh, další otázku, další úlohu. Je to pochopitelně zatím nehodnoceno, protože uh, to potom musí opravovat člověk. Jo, napište definici e, derivace funkce jedné proměnné. Čili to je e, třeba derivace f s čárkou x je e, limita pro h jdoucí k nule f x plus h minus f x lomeno h. Třeba takhle se ta e, e, derivace dá napsat. A říkají, že stačí vzorec, takže já napíšu ty oddělovače pro matematiku a derivace. Já si to možná vyzkouším, já to možná budu zkoušet tady v tom okně. Takže dáme si tam oddělovače matematiky a f s čárkou x derivace se rovná zlomek. Vyjmenovatel je h, včítatel je f v bodě x plus h, minus fx a z toho ještě spočítáme limitu limita a dolní index je nebo to kde se ta limita počítá je pro k nule. Jo. Takhle to vypadá, když ten vzoreček je určený pro kombinaci s textem do řádku. A když by to mělo být třeba takhle, když bychom ho chtěli mít na samostatném řádku, tak tam zase ty programy automaticky ví, co mají dělat. Jo? Že třeba mají to hádoucí gnule umístit pod tu limitu, nebo že mají udělat větším fontem ten čitatel jmenovatel. Do toho my sahat nebudeme. Jo? Nesnažte se tam dělat žádnou lidovou tvořivost. Tohle to bude prostě pro mě ta definice limity a tu sem napíšu a když tam odeslat odpověď, nebo předtím ještě bych si dal třeba náhled, ale ten náhled uvidím po tom odeslání, tak vidím, ano, je to opravdu to, co jsme potřebovali a myslím si, že neexistuje rychlejší cesta, jak takovýhle vzorec napsat do počítače, do jakéhokoliv elektronického dokumentu, než tady ten systém Latech. Trošku s tím ze začátku člověk bude bojovat, protože si musí zvyknout na ty složené závorky a zpětný lomítko, to je jenom na anglické klávesnici, čili vždycky, když začínáte psát vzoreček, tak se musíte přepnout do té anglické klávesnice. Kdybyste s tím ale měli problémy, tak se ozvěte té týmsové komunikaci. Ať už buď v předmětu matematika nebo inženýrská matematika, tak tam je sekce technické problémy. Nemá smysl asi, abych tady gunaboval třeba tím, že bych sáhodlou zemluvil mluvil o věcech, které vám možná jsou úplně jasný. Jo, a není s tím žádný problém. A kdyby byl nějaký problém, tak neváhejte, ozvěte se a pořešili bychom, poradili bychom si. Takže to jsem tu odpověď odeslal a jdeme na další úlohu. Zájemná souvislost rychlosti. Podobný příklad vlastně měli studenti matematiky. To byl ten příklad s poldrem, myslím, že to bylo, že objem v poldru byl uměrný v druhé mocnině hloubky a mělo se zjistit, jaká je souvislost mezi rychlostí, s jakou roste objem té vody a rychlostí, s jakou roste hladina. A myslím si, že tam bylo tady pro tohle a pro tohle i zadaný nějaký, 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 hodnoty a mělo se to vypočítat s tím, že to káčko zadané nebylo, čili ta odpověď byla Uh, mohlo to být třeba, já nevím, když by tady to h bylo 10, a tady ta derivace h podle času třeba 1, tak ta odpověď by byla 2x, 10x1, ta odpověď by byla 20k. Jo? Čili takováhle otázka je třeba uh, vhodná i pro to automatické vyhodnocování počítačem. Tam by potom teda muselo být. Objem je V, výška je H a konstantu uměrnosti volte K, aby to ten počítač mohl opravit. Jo? Ale je možný nějakou podobnou otázku naformulovat i úplně volně, čili vy si máte sami poradit s tím, co se tam jakým způsobem označí. Jo? Čili kromě toho, že otázky tohoto typu by mohly být. Um, tak jak je na ukázce s tím poldrem, jak jsem ukazoval tady, tak klidně by to mohlo být třeba i něco takového. tady je to zase vzítý z té písemky, která bude v odkazech a jsou tady k, je tady tvrzení, který, pro který mám oporu v nějaké literatuře, že malí ryby jsou přibližně změšení ní velkých ryb. Je to mnohem výraznější třeba korelace než mezi malým člověkem a velkým, mezi dítětem a dospělým. Takže proto je u nich hmotnost přibližně úměrná třetí mocnině délky. Jo? Čili hmotnost je úměrná třetí mocnině délky. Když to M bude hmotnost a L délka a K konstanta úměrnosti, tak mám vlastně, že M se rovná K krát L na třetí. A máme najít souvislost mezi rychlostí, s jakou roste hmotnost kapra. Rychlost, jakou roste hmotnost kapra, je derivace M podle, derivace hmotnosti podle času a rychlostí, s jakou roste délka kapra tak zase v matematice to pilně trénujeme, v inženýrské matematice vy třeba na chviličku vypněte, nás to až tak zajímat nemusí, protože jste si tím už prošli a spíš teda se soustředíme na to, jak bychom teda zapsali to, že dm podle dt, derivace m podle času je, ať to mám hezčejc, tak 3k krát l na druhou krát derivace L podle času, kde to L je délka, M je hmotnost, T je čas a K je konstanta uměrnosti. Tak já si tady otevřu ten plugin a mohl bych třeba napsat platí, ať to je česká věta, nějaká rozumná, ucelená, jo, a teď do anglické kláve, do, na anglickou klávesnici a Derivace m podle času. Já třeba nebudu moc rigidní, a to nebudu trvat na tom, až by to d mělo být stojatým písmem, ať si ušetřím pár stisků kláves, třikrát L na druhou, krát, a tady bude zase zlomek, derivace toho L podle času, kde m je hmotnost, můžete taky kombinovat ten latech a ten eskimat, ale je to jenom teda tady v těchto systémech, jo? buď to tady tenhle ten plugin, anebo v tom webworku, třeba Word, ten by tady tomuhle tomu nerozuměl, ale ve Wordu tam by to bylo vlastně taky relativně jednoduchý, tam byste prostě si tady tohle to označili jako blok a stiskli Alt rovná se a on by to automaticky převedl do matematiky. Když byste si ta, takovýhle výraz označili uh, ve Wordu jako blok a zmačkli Alt rovná se, tak byste... Uh, tak by se to přeplo do matematiky a ještě je tam potřeba teda změnit to zobrazování matematiky. Já na to zase mám z jara natočený video, kde, když s tím studenti bojovali, tak to zase třeba přidám do popisku tady k tomuhle z tomu. Ale my, s Wordem pracovat nebudem, takže snad jenom, kdyby se to potom potřebovali do diplomky, kde M je hmotnost a před kde musí, musí být čárka, že jo? Ať je to češtinářsky správně. K, je konstanta měrnosti, L je délka, je to trošku otrava s těma zpětnými apostrofama, že musím vždycky přepínat mezi českou a anglickou klávesnicí, ale člověk to dostane za chviličku do ruky M, K, L a to je čas A. Zpětný apostrof T. Je čas. Já si myslím, že uh, tomu, že uh, to DM podle DT je potom rychlost, s jakou roste hmotnost toho kapra. Asi už bude teda uh, ten čtenář rozumět, nebo bychom to tam mohli, když tak ještě třeba připsat. To je čas. A derivace. Tato. Tato jsou o, ta druhá derivace l podle času jsou rychlosti, nebo někdy se taky zdůrazňuje, jsou pořadě rychlosti, s, nebo rychlosti změny hmotností a délky ryby v čase. No, takhle se to někdy formuluje, abyste nemuseli psát, že de derivace m podle t je rychlost změny hmotností a derivace l podle t je rychlost změny délky, tak někdy se to zkracuje a to pořadě znamená, že ta první derivace je ta první věc a ta druhá derivace je ta druhá věc. Tak a zase, když to tam uh, vložíme, jo, to jsem udělal, to jsem udělal špatně, že jo. Já jsem to vykopíroval tady k vodcu, to pochopitelně nemůžu, já musím z toho zdrojového textu. Tak teď. A když dáme odeslat odpovědi, tak uh, tam uvidíme, že tam bude přesně to, co potřebujeme. Přesně to, co jsme chtěli zapsat. Máte tady taky jednoduchý přístup ke spoustě třeba nějakých zákeřných věcí, jako jsou matice nebo třeba integrály, to je lomítko int, třeba fx, dx, tak by vypadal integrál funkce f dx. Když chce být člověk teda pečlivý, když by to mělo jít třeba na výstavu ten dokument, tak se tady ještě mezi tu funkci a ten diferenciál dává uh, zúžená mezera a to dčko se píše uh, stojacím písmem. No, když bychom měli uh, dvojný integrál, trojný integrály brát nebudeme, ale je to jazyk, který je stvořený pro matematiku, takže to znamená, že vlastně všechno, co v matematice potřebujeme, tam máme na dosah ruky. Když bychom měli na 79, nebo kdyby ta horní byla třeba 79, tak se to dá do složených závorek. S inženýrskou matematikou budeme třeba počítat křivkový integrál po nějaké křivce, která je uzavřená, takže zase stačí jenom vědět, jaký je ten příkaz, který pro toto funguje, tam by potom mělo být, teda by to byl třeba křivkový integrál prvního druhu DS a to, jaký jsou ty příkazy, které fungují na tohle nebo na ono, tak prostě na webu, třeba v těch mých přednáškách si najděte, co potřebujete a rozklikněte si ten zdrojový kód. Ještě jednou pravý tlačítko, zobrazit matematiku a eh, příkazy techu. Jo, a tady to, potom, tady to potom uvidíte. Tak půl hodina za náma. Věřím, že vám to půjde, že vám to nebude dělat problémy. Kdyby vám něco nešlo, tak nezapomeňte, že kdybyste úplně rezignovali třeba na to, že se nechcete učit. Zapisovat tu matematiku do textu, tak se ochudíte o, já nevím, kolik možná třeba z těch 50 bodové písemky, nebudete schopni třeba získat nějakých 10 bodů. Jo? Což není moc, ono se to dá nahnat i jinde, obzvlášť když bude mi člověk nahnáno i e, nějaký body z domácích, z domácích úloh. Jo, ale taky se připravíte o získání nějaké dovednosti, jak e, říkám, ten, e, tenhle ten způsob zápisu matematických výrazů, ten je tady od 80. let, ale když se podíváte na sponzory, tak to jsou ty největší nakladatelství. Elsevier, e, Springer, Oxford University Press, Cambridge University Press, Taylor and Francis. Jo? To, jsou, to jsou záruky toho, že vlastně tady k tyhle dovednosti nepůjdou do kytek, obzvlášť když se to teda teď už objevilo nově, jak už jsem říkal, i v té uh, poslední uh, verzi toho uh, Wordu. Myslím, Microsoft Word, který můžeme uh, používat díky univerzitě, díky licenci, která je přístupná na. Univerzitě i doma. Ale člověk nesmí mít teda tu webovskou verzi, kdy se píše jenom v prohlížeči. Člověk si musí stáhnout tu desktopovou verzi. Ale v rámci univerzitní licence si myslím, že můžete a mělo by to být pro vás dostupné. Tak, jak už jsem říkal, kdyby byly nějaké problémy, ozvěte se přes Teams. Nebo v komentáři tady k tomu videu.